A já jsem Maky a vítám teďka se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A dneska, teďka jsme to tady trošku s Vendou jako upravili opět, ještě tohle to musíme dát dopryč a tohle trošku poupravit, ale jinak už pomalu, ale jistě stavíme, nevím, jak bych to nazvala, věž. Taková věžička na to, aby jsme mohli teda zkoumat konečně okolí. Něco takového řekněme a zastavili jsme tady u takového menšího ostrůvku, takže já rovnou skočím pro dřevo. Jo, a já už rovnou ten receiver hodím nahoru, jo? Jo. Teda ty ho máš? No, už jsme to přece udělali. Jo, aha. Já myslím, že jako ho mám jenom jako vyskoumaný a to je všechno. Ne. Ok, nevadí. Asi rovnou můžeš teoreticky dát pryč kotvu. A... Kotvu. Už? No jasně, já už to mám hotový. Vypadá to hezky. Vypadá to hezky, lidi. Je, tam jsem nechtěla. Čekaj, já jsem teďko tady dal receiver teda. A teďko já nevím teda ty antény, já už si to teda nepamatuju, možná budem potřebovat 3 antény, co? Jo, to je dost možný. Mně to vlastně teďko napadlo, že vlastně potřebujeme 3 antény, takže jo, no tak to bude zajímavý. Hele, tak první anténu můžeme šoupnout třeba sem, jo. A nebo uvidíme, jestli se to jako bude teďko dělat. Jo, ještě baterku potřebujeme. Je. To je otrava. Na ty technické věci jsi vždycky byl ty. No, já vím, no. A takhle to dopadá. Ale baterku udělám v pohodě. Jinak mezi tím tam asi nechám vypejkat další kopr, protože vypadá to, že ho teda budeme asi potřebovat trošičku víc. Dobře, já zatím jako, nebo se snažím tady plout jinam. Okay. Už asi v pohodě, nebo spíš zatím jsme jako objížděli tenhle ten ostrov, no tenhle ten šutr. Takže asi tak. Hele, zrovna tady na to koukám, že mi to tu zrovnačko ukazuje, že teda ta anténa je teda docela jako blbě nastavená. Takže pěkný, no. Jak jako blbě nastavená? No, že to má jako špatnou vejšku, nebo co, že to mi to tam psalo. Takže já tu anténu budu muset dát asi sem takhle nahoru, schválně. Ha, první anténa správně postavena. Dobře. Teďko ještě udělat další dvě. Jo, tak s tím ti, hochu, nepomůžu. Celkem jako v řiti, co si budem? Tady jako potřebujem hodně, třeba. Jo, a všeho možného potřebujeme. Všeho možného, to a taky. Ale ještě jako... nemám... Co nemáš? Hřebík, nemám. Já ti dám jeden. V pohodě. Zrovna přesně jeden mám u sebe. V pohodě, já radši budu mít víc. Ok, já ti některé ty věci teda hodím do toho, protože já mám u sebe docela dost věcí, který mi celkem i překážej, takže ti to tam hodím. Dobrý, já už ti tady dělám zase menší tohle. Co? No, rozšiřuju ti tvoje Bidílkov. Jope, jaký bílek boha. Ty seš bílek boha. Tak možná tady i tu kotvu bych možná takhle za to a tady to ještě rozšíříme a rozšíříme to tady i nahoře. Protože okay. Tady asi jako nepotřebujem vidět moc. Že bych to asi nechala. Jinak, buď, Vendo, teďka ti dám na výběr, buď můžeme si jít lehnout, anebo můžeme plout dál. Tak můžu si jít klidně lehnout. Ok. Já se mezi tím jenom kouknu na tu anténu, jestli jsem ji teda napojil správně, jo? Dobře. Schválně. Wrong altitude, super, takže ne. No, jak ti to říct, Maky, tak jsem přišel teda na to, že všechny ty tři máme mít momentálně na stejný úrovni. Takže všechny ty tři musí být přesně nahoře. No, vždyť jo. Ale nesmí být blízko sebe. No, vždyť já už ti tam stavím. Rozšiřování. Dobře, ale budu potřebovat fakt jako hodně dřeva. To se právě bojím toho, no, že to tady budeme teď celý díl, tady budeme schánět jenom dřevo, ale nějak to jako dáme, já si myslím. Já když dám, když udělám ještě ty hřebíky, čekej, kde ono se přesně dělají ty hřebíky zase. To je vždycky takový to, najděte to tam, dobrý. Jsem si nějaký teda nadělal. Budem potřebovat hodně skrepu.
Jo. No, tak kvůli hřebíkům. A tak skrep máme celkem dost. No, už jenom moc jediný, ne. Co potřebuji, tak je dřevo. Už moc ne, taky. Jo, počkej, a dřevo máme tady 18. Tak to je dobrý. OK. Tak jo, to bude ještě v cajku, si myslím. Tak, hele, já to tady teda rozšířím. Teďko v tom druhém patře to taky rozšíříme. Třeba sem, tak. A ještě teda to patro nahoře. A dám teda tu další anténu třeba nějakým tím směrem třeba sem. No a ještě pak na druhé straně můžeš. Jo, a furt je to neustále blízko té druhé antény. Ano. To je fakt super, takže to furt nevychází. Počkat, když tohleto zničím. A, počkej, takže když by to možná už mohlo fungovat. Jo, teď jsou blízko obě dvě ty antény moc blízko sebe. Ach, bože. Ne, mě se zničila sekírka. Až tak. Jo. Sakra, potřebuju dřevo. Dřevo tady je docela dost, takže já jsem večko nějaký pozbírat, takže ti můžu dát, jestli chceš. Potřebuju 3 plenky. OK, takže raz, 2, 3. Díky. Tam koukám, že v dálce je další ostrov. Vůbecka. Takže jestli chceš, můžeme k němu připlout. Můžem, já tady totiž chci trošku... Když my jsme ho spíš přeplavali teda už. Je. Yeah. Jo, no a hodil jsem to tam na ten ostrov teda, jo. Aha. Aby jsme získali teda nějaký to dřevo navíc z toho. I když si spíš myslím, že z toho moc dřeva asi neseberem. To nevadí. Ale aspoň něco. Jinak, Maki, tady to moc, nebo jak chceš, můžeš to tady stavit kolem toho někam. Já nechám tady tato tu anténu nějakým tím směrem tady někde. No a vždyť tam si to ještě tady máš, tady můžeš sem stavět. Sem nade mnou. Nahoře. Jo, já to vidím, aha, jasný. Už ti to říkám po druhý. Pardon. Takže když to dám takhle, já to spadnu. Tak já schválně zkusím tu anténu tam teda položit, pozor, nějaký zase racek tam útočí. Jo. Pokud to takhle bude fungovat, tak by to bylo skvělý. Jak hele, říká Maki. Když to neskusíš, tak to, co? Nevíš. Jo, to zase jo. Tak to nevíš a... Dobrý. Ukáž, hele, s anténou jdu nahoru. Tam teram, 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 šup. Ja, sakra. Ty žebříky jsou takový celkem krkolomný, ti povím. Jo, funguje to. No, vidíš. Takže už jenom potřebujeme zapojit třetí anténu a máme to hotový. Ta třetí anténa se stačí dát tady nahoru. Tady na to místo a už ji jenom vytvořit. Trošku jsou krkolomný, ale v pohodě. Trošičku. Malinko. Takže jo. Tohle to mám a ještě jenom kousek anténa. Jo, potřebuji scrap a jeden ten bolt. No, vidíte, jak jsme to vyřešili. Tak. A scrapu potřebuji 4. Dobrý, tak mám anténu hotovou. Jdu ji tam dát a máme vlastně vyřešený tyhle ty věci. Prosím, funguj. Funguje to! Takže už, Maki, máme první souřadnice. No, šikulka. Já, ty, to je vlastně poprvé, co by Maki možná pochválilo. Hej. Ne. To není pravda. Možná už dvakrát jsem tě pochválila. Co? Jakže dvakrát? Já se snažím tady trošku tohle předělat, protože... bych chtěla dát tohleto přesně na tu stranu, kde jsem to teďka vyčistila. Dobře. Tady krásně, takhle, aha, božský. Já tady se sbírám ty ananasy. Tohle bych taky jako měla předělat, jo, ale do toho se mi lidi ještě nechce. Ananasy, ananasy. Jo, Maki, přesně tak, ananasy. No, já teda asi na, to hodím teda, aby jsme teda... Budeme potřebovat, nemám jít těžit skrep?
Nemusíš teď už. A my ho nebudeme používat. Teď už ne. Jsi si tím jistý? Už není potřeba. Dobře, tak lezu nahoru. To jako, uvidíme. Já bych teďko doplul teda jakoby do toho prvního bodu. Jestli chceš. No. A uvidíme, co tam najdem. Myslím si, že nic. Lidi, my už tam skoro budem. Konečně. Už jsem si musel udělat dvě pádla, aby to bylo rychlejší a... Ha, vidíte to. Pojďme, Maki, jdeme se vyspat, ať tam to vidíme. Kde máme vůbec postele? Nahoře. Dobrý, prosím, já chci nahoru. Ne, já musím jít tudy. Dobrý, jsem tady. Přesně tam, našel pojď jsem. Spát. Dobrý. Spínkáme. Jsou hezky nahoře. Ok, tamhle už je ta budova. Ach, konečně. Konečně to bylo utrpení. Jako jo, no, co si budem. Já to nicméně hodím teda k tomu, aby to teda, aby jsme půli přímo k tomu. A... Jo, jinak můžete si všimnout, jo, na naše sítě. Jo. Trošku plnější to je. Trošičku, no. Jako fakt jenom malinko, ale brát to nebudu. Nechceš to brát, jo? Teďka ne, já to vezmu asi až pak, tamhle odchází jeden barel. Stihnu to. Hele, okay, já stejně taky musím mít pádlo, protože mi tam prostě neplujem. Jo, všimla jsem si. Takže musíme tam stejně dopádlovat, to je prostě jak u retardu už. Jo, mě se za chvilku stejně zničí. Mě taky. Právě... teď. Doufám, že to postačilo, ale jako měla bych si trošku uvolnit inventář, což zbytečný. Co vyhazuješ? Papírka. Nic zajímavého. Mám jich už 20, víš. Dobře, nicméně já to zastavuju, protože my bychom stejně pluli někam úplně jinam. A jdeme sebrat věci. Pozor, za tebou žalok. Jo. Já do něj píchám. Nebo... Jdeme se na to teda kouknout, tohoto vím, že teda byla nějaká ta, jaký to zařízení, to prvotní, kde bychom měli získat nějaký ty informace ohledně... Jo, jsem tady konečně. Ohledně, je tady skrep, který můžeme pozvírat, ohledně nějaký tý základny. Mám bednu, ooo. Získala jsem nějaký věci. Ježiš, tady je hinč, já ho nemůžu sebrat, protože mám málo místa. Tak já vyndám tohle. Měl jsi udělat co? Místo, jo, ještě tady. Jak se mám dostat teďka lidi sem? Tak já se topím. Ty se topíš, to je blbý. Dobrý, už jsem v pohodě. Já nevím, jak se mám dostat nahoru. Já ti hned řeknu jak. Já totiž nevidím schody. No, ale mám sklo. Tam právě musíš nějak přeskákat, co si tak pamatuju. No já to vím, ale kudy? Nejsou tady schody? Nejsou právě. Já taky právě. Ty vogo, tak tohle bylo dost nebezpečný. Ne? Jako já bych tam au! Potvoro! Jsem tady. Já tam si taky, jak jsi pojď tam? Za mnou, tady jsem. No. Tady přes tohle to tam vyskoč. Ty vogo, já jsem právě tam vyskočit nemohla. No sláva. Sláva, nazdar výletu. Už jsme tu. Ok, získala jsem už, otevřela jsem nějaký dvě krabice, nebo kufříček a krabici. Ok. Jinak ten skrep taky beru, jo? Jo, ten si klidně mám. Všechno vlastně beru odtud. Notice? Nějaký note, jo? Který si v životě nikdy nepřečtem. Jo, já myslím, že to číst budu, protože to je potřeba na to, abychom našli ty další věci, víš? Sakra. Co jsi to vyhodila? No, salát. Já už nemám místo. Pírka vyhazuju a beru salát. Dobře. Recept na salát. No, ale teďko kudy? Se nějak z druhé strany. Tam jo, tady. Kudy. Vidím to. Přesně tam.
Jo. Přesně tam a byla jsem tam dřív. No a co? Jako berínka. Plast tady máme. Bramboru sežeru. Co? Já mám lepší. Scrap hook. To si děláš legraci, ne? Takže tohle vyhodím, dám tenhle ten. Tady mám ještě jak náhradní. No, prostě trošku si to urovnáme. To je zmetek. Pojď, musíme nahoru. Musíme tady tudy a musíme tam přeskákat. Sakra, tady to nefunguje. No, jako... já už jsem skočil blbě, no. Hm. Tam nemůžeš takhle maky vylézt, no. Ne, to je tak debilný. Já už jsem teďko dvakrát spadnul dolů, víš? Ne. A jestli ti to dáš automaticky, tak běž do háje. No běž. Tak běž do hajzlu, já už po třetí jsem spadnul dolů. Teďka jako mám skákat tamhle? Spadni dolů. Už jsem tady. Takže jsem co? Nespadla lidi. Dobrý, jsem tady. Jsem lepší v parkouru než Vašek. Uhu. No fuj. Jo no, styď se. Ty. No. Já nemám za co. Tak tady zaručeně... To dám. Spadneš, tak ne. Jo, a tady máme, hele, note. A blueprint. Ten musíš vzít, to už nemám místo. Okej, okay, z toho mě celkem nablití. To je na světlo nějaký, co tak jako si pamatuju. Bungee jumping! Sakra! Cože? Nic, jenom jsem trošku... Hapala. Jo. Uj. Budu rychlejší než ralok, nebudu. Uhu! Já se musím napít. Musíme doplnit ty kutiny, sakra, tady to zase nikdo nedoplňuje. Aclave. Já teďka přemýšlím, čím se otvírá taková ta knížečka, nevíš? Ne? Já... Jo, téčkem, už to vidím. No nicmé, téčkem si to otevřem a vlastně teďko můžeme, to Radio Tower, to jsme byli teďko, jo? No. A když dáme potom na ten signálovej, no prostě na tou anténu, když dáme 9466 nějaký kód, tak nalezneme nový místo. Okay. Ale to bym dělal příště. Jo. Ok lidi, já si myslím, že tady jsem to mohl hezky ukončit, mě už teda z toho bolí hlava, jak to točíme dlouho. Takže, příště se teda zkusíme pokusit dostat na to nové místo a maky zíbá. A Radku, umři. Neumře. No prostě uvidíme se další raftu, takže se mějte krásně a čus. Čus.